Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z pirátského Pixel Piracy. A my se pouštíme na další dobrodružství na moře. Sliboval jsem nějaké pokročení našich dobrodružství, že konečně dostaneme nějaké dělo, nějaký kanón a že to pořádně rozjedeme, no tak to samozřejmě asi se nestane, protože jaksi já to nemám peníze. Měl jsem na konci minulé epizody něco málo přes 1000 zlaťáků, ale trošku jsem to tady rozfrcal, jednak jsem si tady trošku upravil lodičku, koupil jsem si tu zeď, tady minul jsem tam měl jenom opravdu to zábradlí, teď jsem tam koupil opravdu zeď, jsem ji našel, i přesto, že tam mám lampy, tak se mi tam dělají pavučiny, což je zřejmě nějaký bug, nevím, protože teď vyšly v posledních dvou dnech dva peče, u toho prvního si pak lidi stěžovali, že to není zrovna nejlepší, že jim to dělá různou neplechu ta hra. Takže uvidíme, na jaké záludnosti spojené s nepříjemnými bugy narazíme, snad na úplné minimum nebo nejlépe na žádné. Nevím, jestli to je hrou jako takovou, jestli se to takhle hraje, anebo jestli to je prostě něco, jestli to je nějaký bug, ale ty bobky teda, ty jsou šílený. Ty jsou hrozný, Lilian to nestíhá uklízet a tady Valu Chatborn, která je poop machine, teda s tím asi taky má co dočinění. To bude asi hlavní příčina, proč tam mám tolik bobků. A tak jsem mu dal plenky, to mě napadlo teďka, že jo, to bylo docela logický. To je jedna věc. A druhá věc je, že si zřejmě pořídím druhýho tady toho Sailora, toho uklízeče. Sailor je námořník, no ale prostě uklízí bobky, no, takže asi takhle. A to uděláme tady v hlavním městě. Hraje nám pěkná hudba, už nehraje, to hraje jenom v taverně, což je škoda. Museli jsme dojet tady. No, taky proč jsem přišel o další prachy? Protože jaksi mi klesala morálka, což zapříčinili si myslím ty bobky, to ovlivňuje morálku. Jak máte posranou loď, jaký máte vyzdobenou, třeba to zábradlí hezký trošku zlepšuje morálku, pak když si tam přidáte stoleček a nějaký ty kytičky, nějaké ty kravinky, tak to zvedne vaší posádce morálku a samozřejmě, když budete mít posranou celou palubu, tak z toho asi nikdo moc nadšenej nebude. No, tak to snižovalo morálku rapidně a někteří už na mě házeli teda zlý ksichty a bál jsem se, že se zbouří, tak jsem radši, ono se to jmenuje cleaning, ono se to jmenuje sailor, když se to jmenovalo sailor, mám taky pocit, jakože na sailing je jasný, ale a nebo to bylo dřív ještě, když měli, ještě nebyly tyhle ty skillbooky a bylo to v rámci vlastností jednotlivých pirátů, jasně, to měli sailoři, jo, už. No nic, koupíme druhou knížku, dáme ji druhému pirátovi. Bazil je náš bodyguard, tak tomu to dávat nebudeme, dáme to Garlandovi, ten je, hele ne, dáme to, ať to je příznačný, když sere, tak bude uklízet. Tak, paráda. Už se zde objevilo i, jak jsem říkal, to z Capturing Animal, tedy, že můžete zajmout zvířátka, nějaký ty želvičky a co všechno tam je. Králíčci, ne, králíčci tam asi nejsou, slepice tam jsou nějaký a další zvířátka, tak ty můžete zajmout. A já mám dokonce pocit, že oni na nich můžou jezdit. No, myslím, že jo. Ale na to teď nemáme peníze, na to ani, kdybychom měli jak to kupovat, nebudeme, priorita je si pořídit kanóny. Tak pojďme zpátky na loď. Už jsme tady všichni najezený, všichni jsme, máme vyboostovanou morálku, tak pojďte zpátky. Prioritou je teďka kanón, který stojí nějaké 678 zlaťáků, myslím, že stál na tom jednom ostrově, kde jsem byl. A no, tak tam hnedka se vyserou, tak to uklíďte všechno. Tak. Stál 678 zlaťáků ten kanón. Potřebuje někoho, kdo umí ovládat, kdo má kanon mastery, což už máme, to má Lilian.
a potřebujeme bomby, které se pak dávají na palubu a ten pirát si je bere a nabíjí kanón a střílí z něho na nepřátelské lodi. No tak bomby jsou poměrně levný, prodávají se po 5, to je v pohodě, ale ten kanón 678. Až budeme mít tak 1200, tak si ho pořídíme, abychom si nechali nějakou finanční rezervu. Ty jsi mi tady úplně nějak zmrvila myš, že to vidíte. Zvláštní. No, každopádně... A co s tím je? Ne, Animals. World Map. World Map, světová mapa. Tady byl ostrov Van. Tady je totiž... Tady je totiž setkání s pirátem, tak tam si zajedeme. Všichni jsou tady. Všichni jsou tady, výborně. Takže světová mapa. Nerad bych na někoho zapomněl. Tak, no tam již mě teda... Tam již mě teda vadí docela hodně. Tak. No, uklíte to všechno pořádně. Jo, mám takový pocit dokonce, že ty... Že... A kam už jsme dojeli? Že ty bobky můžou zranit někoho totiž. Že když se trefíte trošku blbě, tak oni zraňujou. Tam zasáhla. Jo, tady je to prázdný, tady je akorát ta socha těch domorodců, to budeme zkoušet. To už jsme se, myslím si, že pospoučili. Tady bylo setkání s pirátem. Pojďme na to. Pojďme na to, pojďme jim vyprášit kožichy. Ne, že by nějaký měli, ale... Ačka, ten můj kapitán nějaký hladový, ne? Není, už se najedl. No, pro jistotu sem dáme ještě nějaký jídlo. Food. Food. Máme, tyjo, máme dost. Tady ovoce si asi necháme na horší časy. Dáme si tady ryby. To jídlo se může dávat takhle do barelů. Takhle normálně ho tam vložit. Já myslím, že tam mám... Jo, mám tam dvě ryby. To se tam musí dávat ručně a... Ono se to pak nekazí. No, mám takový pocit, že kazit se může tak nějak ryba, teda ryba, no, ryba možná taky, ale spíš normální maso, klasický, který tam pojmenuje jako meat. Tak co pak tu máme? Čtyři nezbedníky, o, to je jaký chudák malej. To je pirátská rodinka, mamka, taťka, synáček a dcerunka s balonkem, to není balonek, to je nějaký. Co to je, pro boha? To je řemdích. To není balonek, to je řemdích. A... Připravte se na smrt, rodinko. Lillian zase vede útok. Jo, až na to, že bychom mohli teda Rolandovi dát něco lepšího než ten prut. Víme, že je drsňák, ale zase takový drsňák. Ne. Jak zdrhá? Au. Na ně! Zaptaják! Sabartajím loď. Kachroju Sabarta. Hele, ty bazile, pomož tady Lilien, ta dostává na kokos. Tak, to byl masakr. Pirátskou rodinku jsme rozsekali na cucky. Pozbíráme, co se tady dá. Tak, vezmeme si... tady je věcí. Šup, pober to. Tak, všechno, všechno. Tak, můžeš jít zpátky na loď. A loď tady vyplníme. Boom, 90 zlaťáků a spousta woodblocků. Já budu muset koupit víc, tak co je, já budu muset koupit víc těch lamp, protože to mě opravdu štve, ty pavučiny. To musí být bug, když je to všechno osvětlený. Tam přece nemá... Tyjo, dostal jsem docela dost peněz, měl jsem 200, 400, ty, to je pěkný. To je pěkný! Tak, máme tady další pirátské setkání. A Ive, ne, to je Neutral Danger, aha. No, Neutral bylo minule stejný jako tady normální, klasický, nepřátelský, tak teda nevím, jaký je v tom rozdíl. Tak pojďme na další. Potřebujeme našetřit prachy. Potřebujeme našetřit prachy na kanón. Tím kanónem pak můžete střílet na ty lodě. A já nevím, jestli to dělá poškození i pirátům, asi určitě jo. To by bylo jenom logický, až chudáci dva tady teda. Lilian jde vždycky jako první, to se mi nelíbí. Ty bláho, ty...
ty dostávají na kokos. Tak pojďte se zase prostřídat. Ale nebyla tam truhla žádná, no to je škoda. To je škoda, ale je tam docela dost zlaťáků. 80 zlaťáků, no to je krásný. Tak. My to zajmeme, za to bude zase nějaká 90 a spousta. Co jsme dostali všechno? Half. Kolik už toho máme vůbec? Jo, ale nemůžu, to můžu jenom v přístavu, teda někde na ostrově nebo takhle se podívat na to. Ale ostrov, ten bude docela drsný. A město jsme našli. Tady je to legendární setkání. Tam radši nepojedu, to bude docela asi hardcore. Jako, když si vezmete, že tyhle obyčejný pirátský setkání mají Danger 2 a tohle má Danger 10 000, tak teda nevím. To si budu muset ještě podívat na net, co to všechno. Co to všechno obnáší, to legendární setkání, ale nedělám si iluze, že bychom se v nejbližší době na to podívali. To ne. Ale jednou, možná, časem, někdy, můžeme snít. Ostrov, no, nevím, jestli pojedeme na ostrov, já jsem chtěl tady na ten neutrál. Pojďme se podívat do města. Pak vlevo je to neutrál. Pravo by taky něco mohlo být. A máme 839. Potřebujeme ještě nějaký dvě setkání. Abychom měli prachy. Hele, kam ty vás všichni zase jdete automaticky. Tady nic není prostě. Tady nemáte žádnou tavernu. Je škoda. Protože jediná taverna je až úplně zase na začátku v tom městě. To mě štve. Třeba nějaký město tady dál. Jsou tady ty skillbooky, tak to je fajn. Tady je nějaký další. Bych mohl prodat pár věcí. Já jsem teďka nabral nějaký zase věci, že jo. Už toho máme zase šílený množství. Máme tady na room na zvýšení morálky. Máme tady whisky, která vylevluje někoho. Máme tady elixír, který zvedne 20 HPček. To je dobrý, toho potřebujeme víc. Máme tady prasečí... maso, to zvedne 50% hunger, 50% zvedne i tenhle bone meal, banány máme, paráda, máme krabí maso, paráda, ty banány a krabí maso a ještě tady máme někde vajíčko, to se hodí pak na to, na, to se pak hodí v boji, protože to zvedá, ale stovku manuálku to zvedne, protože to zvedá i HPčka. To se dá. Kdo má nejnižší level? Nejnižší level má tady Garland Brohan. Náš tlouštík. No tak mu dáme. Dáme mu tady pírko. Tomu přidá nějaký experience body. Co je tohle? Phoenix Ram. Oh. To oživí piráta. Po... No počkej, jak se to používá? To oživí piráta. No jo, to si budu muset najít. Protože si nechceme, to jsem ještě v životě nenašel, takže to bude asi docela vzácný. A nechtěl bych si to nějakým nedopatřením vyplýtvat. Šip se tam, podíváme se. Deko, ne, hal. Wow, máme docela dost už tady blbostí. Ještě nechci nic, uděláme si pak dvoupatrovou takovou velkou loď, tady takhle to zavřeme, tady uděláme žebřík, tady dáme lampy a všechno, tu uděláme horní palubu a podpalubí, ale je to parádní, všechno máme na tom materiál, teda deko máme, hal máme, budeme muset koupit zdi, žebřík, tohle to nám stačí, no ale to až teda budeme mít ten kanon, protože ten je teďka priorita. No, a jinak teda tady nemůžeme nic dělat, takže hoši zpátky. Hele, kapitán se nám tam nějak zasekl. Všichni zpět, nikam nejdem. I když jsme mohli pozabít ty kraby teda. No, to nevadí. Tak, prodávat se tady nebude, prodávat se bude až na jiném ostrově. Světová mapa, tak, tady je to setkání. Tady je ostrov, to jsem zrovna nepotřeboval, ostrovy jsou docela těžký. Ostrovy jsou těžký. Zkoušíme nějaké, uvidíme třeba tam najdeme něco lehčího. A mám dva uklízeče a už je tady odbobkováno, skvělý. Lilian to flákala určitě. No rozhodně určitě pomohlo taky to, že jsem dal plenky tomu pitomcovi, co kadil furt.
Ty bláho, co to je? To jsou nějaký bedny. Goods, zboží. Clarence Clayton Balls. Jak já s nima můžu nějak jakoby... jakože... jim nařídit, aby mi vydali zboží. Zboží nebo život! Hohoho! No. Tady nic není, co? Jak vyjednávat. A není tady něco? A vidíte, jo, ha, tady to je tlačítko Mount, můžu osedlat ty zvířátka, jak jsem říkal. To je ono. Výborně, až budeme mít nějaký zvířátka, tak můžeme osedlat a můžeme jezdit na želvách. No nic, tak jdeme na ně, no, tak já nevím, jak se s tímhle zachází. Už se jim to nějak nelíbí. Fakt je povraždíme. To si jaký budu muset najít. Tam zase nějaký pořádný seznam. To je prostě... posádka k nezaplacení tohle. Ty, přidali novou hudbu, kouka. To je skvělý. To je geniální ta hudba. Salty dog! To je geniální hudba. Aha, oni za to dostávají expy. Wow, oni za to ničení těch bedniček dostáváš docela dost expů. To je hustý. To je geniální hudba, to se mi líbí. Salty dog, salty dog. To je to skvělý, že prostě pořád neustále něco přidávají do té... Ne, ještě ne. Že pořád něco... přidávají pořád do té hry, že se nestalo něco podobného jako třeba s hrou Towns, kdy to ten vývojář prostě opustil, že jo. Pak to převzal jiný vývojář, který to po roce taky opustil, protože prostě se na tom nedalo uživit, že jo. Říkal, že nemá ani na že nemá peníze ani na zaplacení nájmu a jídla, nebo prostě, že se to nedá ani žít na to, že na tom vydělávat nějak, takže je dobře, že Pixel Piracy není ten případ a že stále vycházejí nové peče, stále nový obsah a stále je co hrát a objevovat. O, ty jsou silný. O, jejich tam zase teda, no, ty ostrovy jsou neuvěřitelný teda. Tady je město, tady co tady je, jídlo, good skill, jasně, no, tak. Ty ostrovy, ale to je další město, tady je měst. Jak pojedeme sem. Doufám, že tam bude někde taverna, potřebujeme tavernu. Potřebujeme skvělou tavernu. Je salty dog, ty já budu mít tu písničku normálně uvízlou v hlavě celý den. Level 16, Roland O'Hara. Chci muset podívat na nějaký... Hele, brzděte, Lilian, už, to je jako první, hnedka zase tam vrhne po hlavě. Wow, dámy a pánové, máme tady tavernu a máme tady spousta pirátů, které můžeme najímat, to je jedna věc. Půjdeme do taverny, protože nám to zvedne co? Nám to zvedne morálku, která zase není tak špatná. Jo, přesně to jsem říkal, no, tu morálku... Já jsem měl, během chvilky jsem měl prostě s podpůlkou. To byla rychlost. To hodně to snižují ty bobky, takže... ale jo, tak běžte hoši, běžte se tam nachlastat. Já se tam taky půjdu podívat. Ale máme 1384 zlaťáků, to znamená jednu jedinou věc, že půjdeme koupit kanón.
Půjdeme koupit kanón. Hele, kapitáne, tak tam jdi. Tak, podíváme se. Ježíš, tady ne ještě. Takže mě tady nikdo neokrade. Tady je pirátů zase, ty bláho. A někteří pěkně drazí teda. 698. Rigoberto Lyle. Bankéř bývalý. Dobrý. Ale bývalý mák. To by se hodilo, aby uměl sestřílet nějaký kouzla, ale mám pocit, že to nebude tenhle typ mága. Že spíš bude blbnout posádku karetníma trikama a bude obírat o prachy. No, zpěvák by mohl bavit aspoň ostatní. Byl šíleným bohem. To dělal paruky. No hezký, no. Každopádně tady si pobijeme, pobudeme jenom chvilku. Já se půjdu ještě podívat sem, jestli tady nemají náhle nějaký věci. Pokecejte tady s kolegama, pirátama. A já se podívám, co pak mají tady. Co pak mají tady. Doktora bychom mohli nějak taky zařídit. Tady je doktor. Aha, to obnovuje život posádky, když se plaví. Jsem se, jestli se nedá něco při boji, ale na to jsou asi ty elixíry. Ty bláho, ten elixír stojí 439 zlatáků, to je masakr. Tady jsou pak ty úplně nejdražší skillbooky. Útok, který znehybňuje, pak 20 rychlých útoků, to je docela masakr. To bych někomu mohl dát. Co můžu prodat všechno. Wow, perla pěkně zdražila teda. Za 380. Vím, že stála 135, 155, tak nějak se prodávala. Takže prodáme. A jak si můžete všimnout, tak zavedli i, to je právě novinka v peči, že můžeme buď to prodávat po jednom, si vybrat, anebo že můžeme prodávat všechno. Tak třeba tady máme, že o 14 těch grindstoneů, tak můžeme prodat jeden. Nebo všechny. Pane jo, stojí 1820. Jako když si tak vezme, jak jsme docela bohatý. Prodáme perlu. A ten Phoenix se nám není zas tak drahý. Myslím si, že to bude nějaká super vzácná věc a ona to zas tak super vzácný asi není. Ale máme grindstony na mele, tak to prodáme, tak ne, prodáme, to použijeme hlavně. Co jsem chtěl. Tady je ten plate armor, ale oni budou díky tomu pomalí. To prodávat nebudu asi. Červená kápě, to je, takže to je imunní vůči vůči krvácení. Nebudeme nic prodávat, spíš se chci podívat sem. Falcon Blade, dobře. Dáme totiž tady Lilian. Tak, to vylepšilo o jedno, dobře. Tento má vylepšený, kdo to nemá vylepšený? Ty to máš taky vylepšený, ty máš taky vylepšený, ty nemáš vylepšenou Bone Blade, ne. A, hnedka na první pokus, to se mi líbí. A, máme bandáž, super, když bude někdo krváce, tak můžeme dát, se to len z toho. A, výborně, nějaký, co to je, zelí, ne, zelí to je. Zelí nebo kapusta, něco takovýho. Room další, paráda. Můžeme vylepšit ještě někoho, můžeme vylepšit Lilian, vylepšíme. Tady dáme Lilian. Ne, room, sakryš. Nic. Nic. Ah, zásah, výborně. Tak, a půjdeme zpátky. Tak, všichni zpět. Tady to totiž nekoupíme, tady totiž nic nemají. Tady mají kočku. Budeme si moc pak ochočit kočku třeba. A jak s náma chtějí jet? Kdo s náma chce jet? Rigoberto! A to je Rigoberto! Nejdražší pirát v okolí. A Guillermo Westheimer. A, mexický jméno. A příjmení teda. Mluví nějaký anglický, německý. A, takže světová mapa. Světová mapa. Tady je další město, ty bláho, tady je město. Tady bylo taky město, ne? Myslím, že.
Pojďme teda sem zkusit. Já vím, že kanón mají tady. Ale než se zase plavit dozadu, tak to pojďme zkusit sem. Třeba ho tam budou mít. Uložit. Uložit, všechno uložit. Tak jo, jídlo máme, morálka je vysoká, všichni levelujou, jsou vyzbrojený, namakaný. Zapomněli jsme někoho, ne, nás šest, dobrý. Kam zase běžíte, tyhle, zase Lilian jako první hnedka. Mějte tady lodní věci, mějte tady lodní věci, nemají tady lodní věci, ale mají tady ústřice. Necháme si ty ústřice. No počkat, tady jsou ale nějaký neutrální parchanti. Tady jsou nějaký neutrální parchanti, to nebude dobrý. To nebude dobrý. Ale pojďte zpátky radši. Ty jsou docela silný. No, pojďme zpátky. Já tady nechci vyvolávat žádný šarvátky, i když oni nevypadají, že by se o něco pokoušeli, to ne. A ústřice necháme na jindy. 1764, co jsem koupil, že mám 1764? Měl jsem 18? Tak nic, tak musíme do toho druhého města, což je tohle. Což bude pěkná štreka teda. Bychom někoho mohli potkat. Jo, samozřejmě jsem to zase neodklikl, že jo. Tak, plavice, no. Takže kanón dostáváme až ke konci epizody, což je paráda teda. To jsem myslel, že bude nějak od začátku, jenže pak se vyskytly ty věci, že jsem potřeboval. Že jsem teda zaplatil výplaty, protože jinak by se začaly bouřit pomalu. Koupil jsem ještě tady ty zdi. Co jsem ještě kupoval? Ještě něco jsem nakoupil. No, jo, ten skillbook jsem nakoupil, no a pak najednou z tisícovky nebo z 1100 byly 200. No ale naštěstí jsme teda se rychle zase vrátili na těžký prachy. A můžeme si koupit kanón. Takže všichni ven, tady v téhle prodejně. Tady v téhle prodejně jsou... Uop. Kanón! 680, dobře, a 98 bomby. Bum a bum, koupíme 5 bomb. 5 bomb koupíme. 10 bomb koupíme. 10 bomb. Tak... No, pak pojďte zpátky zase, to je všechno. kde se to bere ten kanón? Hal, deco, food, misk. Misk. No kam to dáme ale? To je otázka. To jsem tady nikdy nějak nevím. Že bychom to dali sem třeba? Tak to dáme sem. Aha, to je takhle jako po dvou, ale jsou po pěti. Já myslím, že mi to dá jako 10 tam. Že to budu moc brát po jednom a já je budu muset brát po těch 5 na jednou. To není moc dobrý, ale... Dáme ho sem, proč ne? Máme kanón. Počkej, ten kapitán. Ne, zabít slepici. Kurňa. No, tak máme vajíčko aspoň. Já jsem jí chtěl osedlat. Osedlat slepici. Ale všichni stranou. Všichni pojďte. Počkej, já to chci vyzkoušet, ale to asi nepůjde. To nepůjde. Potřebuji nějaké setkání s pirátama. Třebuji najít setkání s pirátama. A zatímco ho budu hledat, tak vy budete čekat na další epizodu. Takže já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. My máme konečně kanón. Máme dělový koule. Máme super cool posádku. A příště někomu pořádně rozstříbíme loď. Tak jo. Díky a čau.